Jirka procházel s bratrem Ondřejem a kamarády kolem a zeptal se Martiny. Slečno, co tady děláte? Podepisuju se na zeď. Ale co tu děláte dnes večer? Martina se usmála a odpověděla, čekám tady na vás. Pořád koukají, jde vidět, že se na sebe pořád myslej. Je to prostě bomba. Nikdy jsem neviděl Jirku šťastnější. Dnešnímu novému začátku vám přeji spojení láskou, radostí a tolerancí a splnění všech nadějí a snů, které máte. Připím na zdraví a pohodu Mirou Vrchovatel. Ano,